Karaganda vede 1-0. Miloš Bosančič teď rozehrál standardní situaci, Breznaník, a to je dobrá šance, která se nakonec stává gólem, který střílí Jan Blažek. Je to tam! Tak 120. minuta, trasa je tady, gól je tady, postup je tady. Všechno se seplo v pravou chvíli, radost libereckých nezná mezí. Ještě jsem tam chvilku...